Moje jméno je Jaroslav Hlinka, mojí primární afiliací je Ústav informatiky Akademie věd a dovedu si představit, že byste se mohli ptát, co má informatika společného s mozkem. Neměla by se tím zabývat čistě snad biologie nebo neurovědy. Ten důvod, proč se mozku věnujeme i na Ústavu informatiky, je ten, že studium něčeho tak složitého, jako je mozek, dříve nebo později vyžaduje, abyste zapojili poměrně pokročilé metody zpracování dat, které získávají experimentální neurovědci prostřednictvím spousty nástrojů, které můžeme zahrnout do takového širokého názvu neurozobrazování nebo neurozobrazovací metody. Uvádím případně i tu detailní afiliaci, a kdy během té prezentace budu citovat nebo odkazovat na řadu studií mezinárodních z posledních 10-20 let, i nějakou naši vlastní práci, kdyby vás zajímaly detaily, a pokud jsem někde zapomněl dát plnější referenci toho článku, tak nebojte se na mě obrátit a já vám řeknu, odkud přesně ten daný výsledek je. Jak již jsem zmínil, když chceme studovat mozek, tak máme k dispozici velké množství různých neurozobrazovacích metod. A tohle je jen takový zjednodušený obrázek toho, že jich skutečně mnoho, liší se tím, jaký mají prostorové rozlišení a jsou schopny měřit od škály milimetrů nebo i mikrometrů až po škálu celého mozku. A současně mají různé časové rozlišení. Některé metody jsou tak citlivé v čase, že jsou schopné měřit na škále milisekund, jiné běžně používané na škále vteřin. Většina těch výsledků, které budu dnes prezentovat, jsou získané pomocí magnetické rezonance nebo specificky nastavení toho skeneru tak, aby měřil signál, kterému říkáme funkční magnetická rezonance. A ten odpovídá metodě měření na škále vteřin, a současně prostorově na škále milimetrů. Na rozdíl od třeba známějšího EEG, nebo v některých kruzech známějšího a každopádně staršího EEG nebo elektroencefalografie, která měří na škále milisekund, čili v té časové dimenzi je mnohem jemnější a přesnější, ale za to neumí určit tu aktivitu tak dobře prostorově, kde přesně nastala v mozku. MRI, že magnetická rezonance má jednu velkou výhodu, kterou teda sdílí s EEG, a totiž, že to je metoda neinvazivní. My nepotřebujeme otevřít lebku na to, aby jsme zjistili, jestli uvnitř ten mozek je, kde je a hlavně, co se tam děje. Když samozřejmě má i určité nevýhody, a to slovo magnetická už tam samo tak jako o sobě zní a varuje, používá se k tomu nástroj, který kolem kterého nebo jeho okolí je velice silné magnetické pole. A to tak silné, že si musíte dát pozor, s jakými předměty vstupujete do místnosti, je magnetická rezonance. Jinak by se vám mohlo stát něco takovéhoto, pokud byste tam přišli s kancelářskou židlí, případně takovéhoto, pokud s nějakým dalším lékařským vybavením, jsou schopni levitovat celé postele, zejména pokud by tam bylo množství železa, když si nedáte pozor, co to je za postel, se kterou přicházíte k tomu skeneru, a samozřejmě pak nechcete být pacientem, který zrovna tom lůžku je. Ale kromě tohohle nebezpečí, jinak to je metoda, u které nejsou známy žádné zdravotní komplikace nebo problémy způsobené přímo tím skenerem. Samozřejmě nemáte tam chodit se železnými předměty a pak je sada dalších věcí, které byste zřejmě neměli mít v těle, protože by buď to mohli přímo se začít pohybovat působením toho magnetického pole, nebo by se mohli zahřívat působením těch radiofrekvenčních pulzů, který využívá ten skener, když se snaží získat obrázek. Čili každopádně, pokud jste někdy byli na vyšetření magnetickou rezonancí, nebo byste chtěli jít jako dobrovolník na studii, tak budete mít velmi dlouhý seznam věcí, o kterých musíte potvrdit ne. Nemám kardiostimulátor tohoto typu, nemám velké kovové náhrady tohoto typu, aby bylo opravdu bezpečné se přiblížit tomu přístroji. Tady ukazuji jeden z obrázků, a to je dokonce obrázek 20 let starý, který už sám o sobě ukazuje ty výhody magnetické rezonance. A to je hlavně to prostorové rozlišení. Tohle konkrétně je řez mozkem zhruba v této úrovni, je to teda virtuální řez, nikdo nic neřezal, jenom jsme se podívali v tom 3D obrázku na jeden slice, jednu rovinu. A vidíme
vyznačenou aktivaci tří oblastí v momentu nebo v období, kdy dotyčná osoba měla za úkol pohybovat prsty. A takovýto obrázek je získán vždy tak, že se kontrastuje nějaký časový úsek, kdy dotyčný řeší úkol, třeba pohybuje těmi prsty, oproti nějaké klidové podmínce, časovému úseku, kdy prsty nehýbe. To, že magnetická rezonance je schopna měřit rozdíly v aktivaci mozku, je založené na poměrně složitém triku, na takové složité sázce. Sama o sobě magnetická rezonance, když se začala využívat poprvé, tak to byl vlastně nástroj na získání anatomických snímků. A taky znáte asi nejvíce, pokud potřebujeme zjistit, co je špatně v koleni nebo s nějakými klouby, a dejme tomu, že rentgen nemá dobře rozlišení, protože přece jenom nemá všechny ty výhody, nemůže se podívat tak hluboko, nemůže se podívat tak pěkně ve 3D. Samozřejmě rentgenologie se vyvíjí, tak magnetická rezonance je způsob, jak získat pěkný anatomický obrázek s vysokým rozlišením. Ale jak to, že ten přístroj měří i aktivitu? To je založeno na tom, že okysličená krev a neokysličená krev má trošku jiné magnetické vlastnosti. A tento drobný rozdíl s dobrým a citlivým skenerem umožňuje vidět malinký kontrast mezi signálem, který získáme z části mozku, která je více okysličená a méně okysličená. Na takovémto nepřímém triku je založeno měření aktivity pomocí magnetické rezonance a to sebou nese i určité nevýhody. Ta změna okysličení v mozkové tkáni nenastane hnedka v tom okamžiku, kdy část vašeho mozku začne pracovat. Typicky, co se stane, když část mozku začne zpracovat, spotřebá víc energie, časem vypotřebuje, nebo sníží se ta hladina, ale skrze biologickou zpětnou vazbu, když to zjednoduším, požádá cévy o to, aby se rozšířily, aby se do dané části mozku mohlo dostat více kyslíku a okysličené krve. A o pár vteřin později skutečně toto proběhne a tato část mozku se stane více okysličenou než ty ostatní. Tam dojde k překompenzaci. Čili svým způsobem paradoxně ta část mozku, která začne víc pracovat, tak chvilku poté má více kyslíku než ty ostatní. Dostane větší dodávku a dokonce více, než by sama potřebovala. A tenhle nadbytek kyslíku je to, co my vidíme v fMRI. Ale to chvilku trvá, čili my ten signál vidíme až několik vteřin poté. A tahle odpověď je hladká, není to okamžitě, ale má to takový pomalý nástup a pomalý pokles. Kvůli tomu, když měříme pomocí fMRI, tak se v podstatě nejsme schopni dostat pod to několika vteřinové rozlišení. I kdybychom měřili častěji, tak ten signál bude hladký a nerozeznáme dvě události, které jsou od sebe třeba 10 nebo 100 milisekund. To je ten hlavní rozdíl oproti EEG, které toto umí, protože se nespoléhá na to, jak budou reagovat cévy, ale měří přímo elektrické impulzy v těch jednotlivých neuronech nebo v těch jejich skupinách. Tak jako tak, takovéto obrázky jsou něčím fascinující. S takovýmhle pěkným rozlišením z hranicí, s rozlišením několika milimetrů říct, která část mozku je u daného člověka zodpovědná za motoriku levé nebo pravé ruky, to je hezký výsledek a do té doby vlastně nebyl k dispozici žádnou neurozobrazovací metodou. Otázka je, k čemu všemu by se takovýto nástroj dal využít. Jestli by se třeba dala číst mysl. Co se vám teďka asi tak honí v hlavě? Dalo by se to zjistit nějak neurozobrazováním. Co se vám teďka honí v hlavě, by se zjišťovalo neurozobrazováním špatně, protože nejste umístěni ve skeneru. Ale pokud bych vás poprosil, abyste si lehli do skeneru, zbavili se veškerých železných předmětů, odložili mobil, klíče a podobně, na chvilku si tam lehli a snažil se zjistit okysličení různých částí mozku, co se vám honí hlavou, podařilo by se mi to nebo ne. Nebylo by to jednoduché, protože musel bych mít nějaký slovník, kterým bych si překládal to, které části mozku se vám aktivovaly, do to, o jakou asi tak myšlenku šlo. A přece jenom rozlišit jednotlivé myšlenky nemusí být úplně jednoduché. Byly pokusy, jak zařídit, aby jsme to mohli v nějakém kontrolovaným způsobem skutečně takto mysl číst. A jeden trik spočíval ve studii, která udělala toto. Zavedla si slovník. To, co je relativně robustně možné udělat pomocí neurozobrazování, je rozpoznat, jestli teďka se věnujete například nějaké motorické aktivitě, pak se vám rozsvítí ty části motorického kortexu, nebo jestli se věnujete zpracování nějaké složité vizuální stimulace, pak by se vám rozsvítily jiné části mozku, nebo rozsvítily, zvýšily aktivitu, které mají právě zodpovědnost za zpracování té vizuální informace a jsou daleko od těch motorických, jsou úplně v jiné části mozku. A
Nebo jsou nějaké jiné části mozku, jazyková nebo řečová kůra, která má na svědomí zpracování řečové informace a naopak tvorbu řeči. A díky tomu my můžeme vytvořit takovou jednoduchou tabulku, nebo tohle studie, kde to skutečně si dali tu práci a provedli to i experimentálně, a připravit takové jednoduché úlohy. Když mi chceš dát vzkaz písmeno A, a takhle zakódujeme jedno písmeno po druhém, tak pokud mi chceš předat písmeno A, tak si představuj nějaký hodně náročný, zejména na představování náročný pohyb, třeba představuj si, že hraješ tenis, představuj si to po 20 vteřin od nějakého signálu, který ti dám, a pak přestaň. A to, co očekáváme, že se stane v motorické kůře, je, že pár vteřin po začátku těch představ vyběhne aktivita motorické kůry nahoru, bude se držet po 20 vteřin, pak ještě chviličku a pak spadne dolů. Pokud bys mi naopak chtěl předat písmeno B, tak si představuj tu samou aktivitu, ale 30 vteřin a očekávám, že to, co dostanu, bude o něco delší blok aktivity motorického kortexu. Naopak, kdybyste mi chtěli předat písmeno U, nebo dejme tomu X, představujte si, že něco říkáte, vnitřně si pro sebe povídejte, začněte ale až 10 vteřin po mém signálu a představujte si to, pardon, začněte 20 vteřin po mém signálu a představujte si to 10 vteřin. A pak teda očekávám, že v řečové kůře 10 vteřin po signálu a spíš ještě nějakých 15, protože tam je to zpoždění kvůli okysličení, vyběhne signál nahoru, 10 vteřin bude nahoře a pak teprve spadne dolů. Někoho naučit celou tuhle tabulku, aby mi mohl předávat písmeno po písmenu, jak si vybavit, počkejte, chci předat X, jak to tam bylo, a musím počkat 20 vteřin a pak si něco představovat, není tak jednoduché. Samozřejmě může být nějaká pomůcka, že mu ji dáme v tom skeneru, ale ve skeneru je často tma, může tam mít před sebou promítnutou skrze něco, to je zase jiný technický problém, ale když dáme ty technikality stranou, tak máme před sebou nástroj, jak zajistit, že nám někdo bude předávat zprávu písmeno po písmenu. Tohle už je asi 10 let stará studie a výsledkem bylo, že skutečně daný dobrovolník může ležet ve skeneru a písmenko po písmenku nám předávat zprávu. Ten skener není úplně perfektní a bez šumu, takže občas se může stát, že to písmenko takhle ten člověk zakóduje špatně. Už protože on sám se splete, vzpomene si na špatné písmenko, nebo si prostě nevydrží 30 vteřin představovat, že hraje tenis, protože to je prostě na ně nějak moc, to neudrží tu představu a začne spíš nadávat výzkumníkovi, jak to vymyslel, a v tu chvíli se aktivuje ten řečový kortex a celé se nám to poplete. Ale s nějakými pár chybami může tímhletím způsobem předávat zprávu. Výhoda je, že to je univerzální. Aspoň univerzální v tom smyslu, že libovolnou větu nám bude chtít říct, tak ji může zakódovat. Když to jde říct jazykem a napsat, tak to může takhle zkusit napsat. Nevýhodu si asi dovedete představit, je to extrémně pomalé. Protože na jedno písmenko podle té tabulky potřebuje vlastně až 50 vteřin a on tu dílku musí zachovat toho bloku, aby se nám to nepletlo s těmi jinými. To znamená, že máme tak jedno písmeno za minutu. Na nějakou rozumnou komunikaci to není úplně použitelné, ale jsou situace, kdy i tohle se může hodit. A jeden z těch důvodů, proč vlastně vyvíjeli tuhle experimentální metodu, kromě toho, že chtěli ukázat, že to lze, byly možné praktické aplikace v případě tzv. Locked-in syndrom, nevím, jestli český překlad je syndrom uzavření, případ, kdy z nějakého důvodu, kvůli nějaké motorické nebo nemoci, která ovlivňuje motoriku, se dotyčný člověk nemůže hýbat, vlastně si ani nejsme jisti, jestli vnímá nebo nevnímá, případně jestli je v nějakých bolestech nebo ne, ale pořád ještě ovládá svůj mozek, dejme tomu, že ještě je při vědomí, jenom není schopen nám dát vědět přímým slovem, gestem. Pak by v takovémto skeneru, poté, co bychom mu dali ty instrukce, a na tom vlastně nemusí nám nic dát vědět, jenom se je naučí, a na to stačí, aby vnímal, mohl dát vědět třeba, cítím bolesti, přidejte mi dávku nějakého léku, nebo naopak zbytečně mě tím uspáváte. Čili principiálně je to způsob komunikace, který prakticky se může hodit v situacích, kdy už nelze komunikovat jinak. Ale jak jsem řekl, způsob je to velmi omezený, velmi, velmi pomalý. My bychom možná chtěli číst mysl v nějak rychleji a v realističtějších situacích.
Jednou možnou cestou k tomu, takovým mezikrokem, je něco, čemu se říká realistická stimulace. Většina starších studií, když říkám starších, tak třeba myslím před 10 lety, ale ono pořád to platí, pokud studujeme, jak funguje nějaká funkce v mozku, tak se snažíme mít co nejvíc kontrolované podmínky. To znamená, že typicky zadáváme nějaké velmi jednoduché úlohy, typu hýbej prsty nebo nehýbej prsty, nebo i když jsou to úlohy složitější, tak pořád jsou mnohem jednodušší, anebo v nějakém smyslu příliš zvláštní na to, abychom věřili, že skutečně něco říkají o tom, jak fungujeme v běžném vnějším světě, kdy ty stimuly nejsou takhle black and white, jednoduché, černobílé. A takovou podmínkou mezi je právě ta realistická stimulace, což je například, že někomu vysíláme film. Dokonce to může být film i s audiostopou, čili necháme člověka, pokusného subjekta, dobrovolníka, ať se kouká na film a sledujeme, jak se mění aktivita různých částí jeho mozku v průběhu toho filmu. Jak taková aktivita může vypadat? My vlastně pro každou část mozku, v zásadě pro každý skoro krychlový milimetr, ale většinou to vyhodnocujeme pro nějaké o trošku větší oblasti, aby jsme měli lepší poměr signálu a šumu, jsme schopni v průběhu sledování toho filmu, tohle je 10 minut filmu, čili ta škála je v sekundách, 600 sekund, měřit, jak se mění aktivita, jak běží nahoru a dolů aktivita dané oblasti. V tomhle případě je to ukázka aktivity této části mozku, to je pohled na mozek ze spodu, která se mu jmenuje fuziformní gyrus. A když vidíme tu aktivitu, tak se můžeme podívat, ve kterých okamžicích byla tato část mozku nejvíce aktivovaná. Tady jsou dokonce očíslovány 1, 2, 3, pak ten čtvrtý největší vrcholek je tady, pátý je tady. A podívat se zpátky do toho filmu, která políčka v tom filmu, nebo které políčka je trošku přehnané, protože, jak říkám, tohle je na škále vteřin a políček máme 24, 25 do vteřiny, někdy více podle toho, v jakém formátu je ten film, tak aspoň které úseky toho filmu probíhaly během těchto jednotlivých aktivací. A tady jsou vytaženy ty scény z těch políček 1, 2, 3, 4, 5 z těch událostí. Když se podíváte na těch 5 scén, tak vás možná napadne, že mají něco společného. Tváře. Ano. A takovýmhle vlastně reverse engineering, takovýmhle zpětným postupem, my jsme schopni detekovat, že tato část mozku má zřejmě na svědomí nějakou funkci spojenou se zpracováním obrazů tváří, ať už jejich rozpoznávání, detekce, vybavování si podobných tváří. Nebo tak. A skutečně to tak je, zrovna o tom fuziformním gyru se to ví, že tam část fuziformního gyru je zodpovědná za zpracování informace tváří a rozpoznávání tváří. Tak to se můžeme podívat i na další části mozku. Vlastně bychom mohli jít jednu po druhé a podívat se, které části toho filmu se aktivovaly, nebo kde v tom filmu jsme byli během těch největších aktivací jednotlivých oblastí. A toto je například oblast, která má nějak na zodpovědnost zpracování informací o prostorové scéně. To už je trošku méně jednoznačné, co vlastně mají tyhle ty scény společného dohromady, ale je to známá oblast, zvaná place area. A můžeme narazit i na další. Schválně se podívejte na těchto 8 obrázků, co tak asi mají společného. Je tady několik návrhů. Jeden si dovolím vypíchnout. Padlo, že ruku, ono totiž, a zřejmě to tak je, že to možná souvisí s viděním ruky, otázka je, někde ta ruka možná nebyla přímo. Skoro by se zdálo, že se jedná o oblast zodpovědnou za zpracování informace o střelných zbraních. No, to vidíme, že poměrně často tam zrovna v těch scénách se vyskytoval revolver, ale zřejmě to není tak, že by měli lidé, ať už evolučně nebo nějak v mozku zakódovanou, připravenou oblast pro rozpoznávání střelných zbraní. A je to jenom díky tomu, že zrovna ten film byl western a většina manipulací s drobnými objekty, které se tam vyskytují, jsou střelné zbraně. Zdá se, že tato oblast je v nějakým způsobem zodpovědná, ona je taky umístěna somatosenzor na hraně somatosenzorické a
nejsem o motorické oblasti, ale souvisí s motorikou a s prací s nástroji. Takovýmto způsobem můžeme mapovat mozek a dozvědět se možná mnohem víc zajímavého, než kdybychom se snažili odspoda vymýšlet každou z těchto úloh zvlášť. Protože ta stimulace je velmi bohatá, během 10 minut jsme schopni vlastně zmapovat velkou řadu těch funkcí. Zajímavé na tom je, že podobné experimenty udělala skupina Dante Mantiniho i s opicemi. Myslím, že v tomhle případě, že to byly makakové, ale úplně jistý si nejsem. A zjistila, že například tyhle ty tři oblasti, nebo mají tři oblasti, které se aktivují poměrně robustně právě při těchto třech typech scén, dokonce jsou v mozku umístěné na podobných místech a ne úplně přesně stejně, ale umožňuje jim to nějak jako mapovat tu podobnost mezi umístěním funkcí u člověka a u opice, aniž by je museli učit nějaké složité úkoly. Prostě jim jenom promítli takovéhle video a zdá se, že koukání na revolvery a jak s nimi někdo manipuluje, je pro opice, pro jejich mozek je to podobná úloha jako pro náš. Samozřejmě ne všechny funkce, a to jsem tady drobně zamlčel, tady je vidět, že jsou to... není to tu vidět. Když se dělají takovéto studie, tak to není vždycky jenom na jednom člověku. Často je potřeba těch dobrovolníků mít víc a pak použít nějaké průměrování. Jsou funkce, které jsou umístěny skoro ve všech lidských mozcích na úplně stejném místě. Typicky jsou to funkce, které jsou spojeny s nějakými vývojově staršími funkcemi a ty bude mít, jejich umístění bude mít společného právě i s těmi makaky. Pak jsou funkce, kde můžeme mít každý tu specializovanou oblast umístěnou někde jinde. Někde na hraně těchto velmi silně specializovaných, nějakých vývojově novějších je třeba ta řečová kůra, kde to její umístění sice převažuje u většiny lidí umístění do jedné hemisféry, ale jsou tací, kteří to mají rozdělení skoro rovnoměrně mezi obě dvě nebo dokonce na druhou stranu. Leváci mají typicky opačně, ale ne, že by všichni leváci to měli opačně. Čili tam ta heterogeneita mezi lidmi už je relativně velká. Zatímco to, kde máte umístěnou motoriku levé pravé ruky, je relativně stejné u nás všech. To je zobrazeno na takovéto mapě, která ukazuje ta míru homogenity nebo heterogenity umístění těch funkcí. Tohle je mapa jedné hemisféry a druhé a pro účely toho zobrazení se někdy používá jako rozvinutá mapa hemisféry, abyste viděli na druhou stranu mozku, což je teda tenhle ten obrázek, trochu nepřehledný. Ale vidím, že například funkce v occipitálním kortexu, vizuální funkce nebo sluch a případně i somatosenzorika nebo motorika jsou relativně stejné u všech lidí, ale pak frontální log má různé průběhy aktivace při koukání na video. Když se posunu trochu dál, tohle je zajímavá příležitost. My můžeme použít filmy na to, abychom četli mysl během koukání na ten film. Tím se můžeme spoustu dozvědět a relativně rychle se dozvědět o daném mozku, kde je která funkce uložená, protože film aktivuje spoustu různých funkcí. Ale pořád se nic nedozvíme o tom, co se v tom mozku děje úplně spontánně, protože my víme, na co myslíte, když koukáte na film. Do značné míry myslíte na to, co jsme vám tím filmem vnutili. Může to být půl cesty k tomu, abychom si udělali takový slovník, co zrovna, kde je která funkce ve vašem mozku uložená. Ale není to ještě cesta k tomu samotnému čtení. Teďka udělám takový skok a přejdu k tomu, co se teda v historii za posledních 20 let udělalo v té otázce, jestli jsme schopni nějakým způsobem analyzovat spontánní aktivitu mozku. Čili co se vám honí hlavou ve chvíli, kdy na nic zvláštního nemyslíte, nedostali jste žádný úkol a stejně se vám asi nějak přelévá aktivita v mozku z jedné funkce do druhé. Tenhle obrázek už jste viděli, to je aktivace při bilaterálním pohybu prstů rukou. A tenhle jste ještě neviděli. A to je, co se vám v mozku aktivuje za oblasti, pokud zrovna jste v té klidové podmínce. Čili co je více aktivní, když zrovna nic neděláte. A ukázalo se pozorování, myslím, že Schulmana z roku 97, možná 9, že tyto oblasti jsou relativně robustní. Tady budu ukázat na obrázku, který je bližší tomu, co
těm obrázkům, které jsem ukazoval předtím, či tohle je hemisféra ze strany a tohle jakoby řez prostředkem hlavy hemisféra zevnitř. A zejména tyhle ty dvě oblasti jsou více aktivní během pasivní kontrolní podmínky, či teď nic zvláštního nedělejte, oproti tomu teď dělejte úkol X. To, co je na nich zajímavé, že oni, pokud bychom vás nechali nic zvláštního nedělat, 5 minut, 10 minut, tak to nebude, že se na celou dobu zapnou. Ale oni se budou vypínat a zapínat. Tady je průběh aktivity dvou částí mozku, této a této, během, to je 300 sekund, tou žlutou je teda tato a tou červenou je kreslená aktivita této oblasti. A to je příklad v jednom subjektu, vytažené časové řady, které se zapínají, vypínají s typickou periodou tak jednou za 10 až 100 vteřin, ale není to, že by to bylo krásně sinusoidní a pravidelné, ale spíš nepravidelné. A je tam nějaká typická časová škála. To, co je ještě zajímavější, a co už tady trochu vidíte, tyhle dvě oblasti se chovají velmi podobně. I když jsou daleko od sebe, tak pokud se jedna aktivuje, tak ta druhá se aktivuje také. Mají tendenci se aktivovat nebo vypínat společně. A díky této vlastnosti mě stačí se koukat na jednu z nich a co dělá ta druhá, už odhadnu. Můžu udělat to, že si vyberu jednu z těch oblastí, třeba tuhle žlutou, to je tady, a pak obarvím si všechny další části mozku, které mají podobný průběh aktivity. Čili najdu oblasti, které mají korelovanou, podobnou, souvislou, závislou aktivitu během té klidové podmínky. A ukáže se mi všechny oblasti, které jsou poblíž, to může být i artefakt, to může být způsobeno tím, že přece jenom to krevní řečiště není úplně lokalizované a když si víc krve v jedné oblasti mozku, tak v těch pár okolních milimetrech tkáně také dostanu více krve a kyslíku. Ale i části, které jsou velmi daleko. A dostanu úplně stejný obrázek, jako je tady. Výhoda toho je, že na tohle se musel mít aktivní podmínku, pasivní podmínku a porovnat je. V tomhle případě jsem jenom měřil 10 minut klidu a využil jsem toho, že oni se ty oblasti sami od sebe budou zapínat a vypínat. Já nevím kdy, ale v podstatě vím, že ano, protože dlouhodobě aktivita mozku při standardním klidu neumí být úplně stacionární, úplně stejná. A jenom pomocí toho, co se společně zapíná a vypíná, já jsem si schopen tu síť najít. Vyberu si jeden bod a obarvím si všechny další, co jsou s ním korelované. Tím můžu kreslit takovéto mapy. Počkejte, já se podívám taky, jak jsem na tom s časem. A to nejenom pro tuhletu takzvanou defaultní síť, síť, která se nejvíc aktivuje, když jste zrovna v klidu, i když i tehdy lítá nahoru a dolů, ale třeba i pro motorickou síť. Tady jsou dva obrázky a jeden z nich už jste viděli. Já vlastně ani nevím, který, protože jsou si dost podobné. Já myslím, že jste viděli ten levý. To jsou oblasti mozku, které se aktivují, když vám dám za úkol, abyste hýbali prsty. A tady vpravo jsou oblasti mozku, které během klidu mají stejnou aktivitu jako tenhle bod A. A protože jsem vybral bod, který zrovna je někde v motorické síti ruky, tak jsem s podobnou aktivitu má i všechno okolo, ale dokonce i ta kontralaterální část, která by měla být zodpovědná za pohyb druhé ruky. A celou tu síť, v podstatě to, co bych objevil tady, jsem objevil, aniž bych vám dal za úkol, abyste hýbali prsty, nebo hýkali. Podobný trik, čili najít nějaké funkční sítě, jako tady najít motorickou síť, aniž bych vám dal za úkol se hýbat, jsme schopni provést v podstatě pro každou síť. Jen vám řekneme, 10 minut ležte v klidu ve skeneru, vyberem si pár míst mozku a podíváme se, co je s nimi korelováno a tady vidíme celé zoo takových sítí od vizuální sítě, tady někde bude ta motorická, auditorní by zřejmě byla tato. A vlevo vidíme vždycky, co je vlevo, co je vpravo. Vpravo vidíme, co bychom získali z úkolu, kdybychom vám dali za úkol. V tomhle případě by to nebyl úkol, představujte si, ale přímo jsme vám něco 20 vteřin ukazovali a pak byste viděli jenom černou obrazovku. Tak stejnou síť, kterou bychom dostali tou aktivační úlohou, jsme schopni získat i tím, že vás necháme 10 minut v klidu. Vybereme si jedno místo v té vizuální kůře a oni všechny ostatní se budou
poměrně synchronizovaně zapínat a vypínat s tímhle jedním. To vypadá jako velmi silný nástroj, jak studovat strukturu vaší spontánní aktivity a zdá se, že odpovídá těm funkčním sítím. Pořád je ale otázka, jestli mi to umožňuje číst mysl. A mohli bychom se to pokusit použít primitivním způsobem. Měřili bychom aktivitu mozku na všech částech a říkali bychom si, pokud se aktivoval pokud se aktivovala vizuální kůra, nebo aspoň ta část mozku, která se typicky u lidí aktivuje, když mají nějaký vizuální úkol, a to víme podle atlasu, kde to typicky je, protože tohle je zrovna pro všechny poměrně společné, tak zřejmě ten člověk, pokud mi mu teda ukazujeme černou obrazovku a nemá co vidět, tak si něco asi musel představovat. To není tak silná aktivace, jako když něco vidíte, ale pořád se z vrchu dolů, top down, může ten vizuální kortex aspoň trochu aktivovat. A podobně chom inferovali, pokud se aktivovaly řečové oblasti, asi má v tuto chvíli si něco pro sebe povídá. Řekně nemluví nahlas, ale už povídání si pro sebe znamená, že já musím vytvářet nějakou reprezentaci toho, co bych řekl, a aktivuje se mi jazyková kůra. Jenomže musel bych využívat takovou doufání, že se jako trefuju. Jednak, že má umístěné ty funkce tam, kde je má každý jiný. A jednak já tady inferuji, že on opravdu si na něco myslel. A teďka začíná takový drobný problém, tady přeskočím. A totiž, jak moc můžeme všemu tomu, co vidíme, věřit. Jo? Tomu, co vidíme v tom skeneru a jak to smíme interpretovat. Každopádně tyhle pomalé fluktuace, to se ukazuje robustně u všech lidí, i ty korelace mezi vzdálenými oblastmi se ukazují robustně a podobně ty vzorce vypadají, zejména v těch vývojově starších oblastech kůry. Existují ale systematické rozdíly. Jsou drobné rozdíly podle mentálního stavu, jestli jste zrovna bdělí nebo trochu unavení, pak už by ty vzorce i ty korelační mapy, které jsem vám ukazoval, mohly vypadat trošku jinak. A když říkám trošku jinak, tak tím myslím skutečně trošku. Dokonce i lidé, kteří jsou pod vlivem sedativ, nebo pokud se podaří někoho přimět, aby usnul ve skeneru, což je poměrně obtížné, protože on je velmi hlučný, ale s dostatečnou spánkovou deprivací, případně pod vlivem silných sedativ, dokonce i můžete usnout ve skeneru, tak i během toho spánku a všech jeho fází ta aktivita mozku v jednotlivých částech fluktuuje. Ty části, co by typicky spolu byly korelované, jako třeba pravý a levý motorický kortex, jsou korelované, jenom třeba trochu míň. Některé z těch sítí, například tady default mode network, pod velmi silnými dávkami sedativ mají tendenci se rozpadnout na více drobných, ale už navzájem nekorelovaných oblastí. To ale ukazuje, že ne všecko, co my vidíme jako aktivace mozku, odpovídá nějakým vědomým obsahům. Že to znamená, pokud vidíme, že se vám aktivovala jazyková kůra, tak to ještě neznamená, že jste si vědomě něco říkali. A pokud se vám aktivovala motorická kůra, tak zřejmě jste se nehýbali a možná jste si ani nebyli vědomi, že připravujete nějaký pohyb nebo že se připravuje nějaký motorický pohyb, který jste pak vlastně ještě stihli potlačit, aniž byste si ve vědomí všimli, že chcete něco takového dělat. Protože i ve spánku tyhle fluktuace probíhají a mají velmi podobný pattern. Jsou nějaké rozdíly mezi lidmi, zdá se, že jsou tak velké, že lze rozlišit, ne perfektně, ale nadnáhodně mezi lidmi jsme schopni říct podle těch vzorců, co je s čím korelováno, to je Pepa, to je Pavel. Nad tím je takový otazník, ono totiž to je Pepa, to je Pavel, bychom poznali už podle toho anatomického snímku. A všechny ty změny aktivace, co vidíme, ty jsou jako položené na tom anatomickém snímku, takže všechny tohle rozlišování, vždycky je otázka, jestli využíváme skutečně jenom ty aktivace, anebo tu informaci, že ten má trochu širší mozek a jinak umístěné jednotlivé laloky a gyry. A jak jsem ukazoval, existují systematické rozdíly podle živočišného druhu, ale i například ty opice mají tyhle vzorce vlastně docela podobné. No a je tu řada otázek, k některým něco řeknu, jinak jak to souvisí se strukturou mozku a pak zejména, jestli ty intervinduální rozdíly jsou nějak podstatné. Ale taková krok stranou, když mluvím o tom, že některé části mozku se aktivují spolu, to zatím nemusí být žádná zvláštní magie. Jednak to může být tím, že oni jsou spolu propojeny trakty bílé hmoty napřímo, prostě to, co je spolu propojené,
axony, které se pak spojí do nějakých svazků, tak to má šanci si spolu povídat a typicky se teda, když jedna část aktivuje, tak hnedka vyšle signál do druhé části, ta se spolu aktivuje. A to, že jsou spolu propojeny, taky souvisí s tím, že za celý život jsou zvyklí spolupracovat. Pravá a levá ruka jsou zvyklé často spolupracovat a proto aktivace jedné té části mozku má typicky za vedlejší důsledek aktivaci té druhé části mozku. Není to úplně perfektní, ta vazba mezi tím, jestli tam existuje přímé fyzické propojení nebo jak je silné, jak velká bude ta korelace, ale rozhodně je nadnáhodné. Ale to, co nás zajímá nejvíc, jak je to s tím, jestli to, které části mozku se vám v daném okamžiku aktivují, má nějakou behaviorální relevanci. Jestli to znamená, že na něco zrovna myslíte. Kdyby ano, tak by se to dalo použít na čtení mysli. Ne, že by mě osobně čtení mysli nějak zvlášť zajímalo, ale je taková zábavná úloha. Tohle je jedna z nejstarších studií z roku 2007, omlouvám se za překlep, která ukazovala, že to, jak se lidé liší ve fluktuacích aktivity té klidové sítě, té default mode network, té, která se aktivuje víc, když zrovna nic neděláte, nějak souvisí s tím, co jste zač. Konkrétně to je studie ne teda na příliš mnoho lidech, myslím, že to bylo něco mezi, že bych bylo přibližně 15, která ukázala, že ti lidé, kteří v dotazníku mají tendenci sami o sobě říct, často mi utíkají myšlenky a podléhám dennímu snění, tak právě tito lidé mají největší amplitudu těch fluktuací, největší rozkmit toho, jak moc jim zapíná a pak zase vypíná tato default mode network. Čili zdá se, že skutečně rozdíly mezi lidmi v tom, jak moc jim bude fluktuovat, měnit se aktivita této sítě, souvisí s něčím, co sami o sobě dokonce ví, to nejenom, že by to někdo jiný o nich řekl, ale oni vědí, co jsou za typ. To je ale pohled jenom mezi lidmi, ale ne na to, co zrovna vy teď máte v hlavě. To je jenom, ty seš víc snílek a ty seš méně snílek, bychom mohli říct na základě měření mozku. Tady tyhle dva obrázky reprezentují, nebo na nich ukážu další studii, která si už koukala na tu aktivitu skutečně v jejím průběhu. Byl to poměrně složitý úkol, který zkusím vysvětlit, tak podívejme se jenom na tenhle ten cyklus. V tomhle případě dostali lidé za úkol na nic zvláštního nemyslet. Asi víte, že když vám dá někdo za úkol na nic zvláštního nemyslet, tak stejně na něco myslet budete. Ale pokud jste zkušený meditátor, tak máte šanci, že relativně dlouho vydržíte v nějakém smyslu s prázdnou myslí. Než vám přijdou nějaké myšlenky, a typické té praxi meditační je, že pokud přijdou nějaké myšlenky, tak byste relativně v klidu, bez velkých emocí, měli je nechat zase odejít. Když jste schopný meditátor, tak tohle nechat je odejít se vám podaří dříve. Oni sami zase odejdou a chvíli je mysl v nějakém smyslu prázdná, pak se myšlenky vrátí a vy zase necháte odejít. A takovýmhle způsobem se vlastně přepínáte mezi stavem nějakého, v tomhle případě soustředění, tato studie využívala meditaci soustředění na dech a jenom na ten dech, momentu, kdy vám ulítnou myšlenky a někdy vám bloudí, pak si toho všimnete a zkusíte přesunout pozornost zpátky k tomu dechu. Tenhle úkol lidé řešili ve skéneru, kde je to ještě o trochu těžší, protože tam hlučí ten skener a ležíte na divném místě a možná vás tlačí něco na zádech a vy se nemůžete moc pohnout, protože vám řekli, abyste nehýbali hlavou. Ale když jste zkušený meditátor, tak se vám do jisté míry to podaří a konec konců my nechceme, aby se jim to podařilo úplně, protože my potřebujeme, aby občas ty myšlenky přišly. A v momentě, kdy ty myšlenky přijdou a ten dobrovolník si to všimne, tak zmáčkne tlačítko, má to okolo zmáčknout tlačítko a v klidu se vrátit do toho stavu meditace. No a co se teda děje s aktivitou té default mode network, která je tady nakreslená? Tady je to jenom průběh aktivity od okamžiku, kdy zmáčkli tlačítko, což je ten moment, kdy dávají najevo, všiml jsem si, že mi utekly myšlenky a dávám je zpátky. Snažím se zpátky soustředit. A jsou tu dva obrázky. Lidé, kteří málo praktikovali,
čili neskušení meditátoři, a vysoce praktikovali zkušení. Ono tom, kdo je jak dobrý meditátor, se špatně měří objektivně. Takže tady to rozdělení bylo prostě podle toho, kolik měli let praxe. Možná tam muselo být kolik hodin praxe, teď nejsem jistý. Každopádně ti zkušený meditátoři, ta aktivita téhle části default mode network, oblast mozku zodpovědná za bloudění myšlenek, potom, co si dám zítra k obědu a co si měl včera k obědu a jestli se mi chce jít na tu přednášku nebo jestli to vlastně pak stihnu a tak. Tak tato oblast se aktivovala ještě pár, byla aktivní ještě pár vteřin potom zmáčknutí knoflíku, ale pak se vrátila do nízké aktivity už od vteřiny 5 zhruba. Zatímco u těch, co méně praktikovali, tak zůstává aktivní klidně i 10 vteřin po zmáčknutí toho knoflíku. Je to jiná studie, která teda sledovala aktivitu průběžně a ukázala, že default mode network je více aktivní v tom momentě, kdy vám utekly myšlenky, a vy to sami reportujete, že vám utekly myšlenky, ale pokud jste zkušený meditátor, tak po 5 vteřinách jste zpátky v tom původním stavu. Když neskušený, tak po více než 10. Zdá se, že to teda něco skutečně měříme, dokonce něco, co ten člověk na sobě sám pozná. A tím se přesouvám k poslednímu kroku v té myšlence čtení mysli. A totiž já už jsem naznačil, že jeden z problémů se čtením mysli je, že kdybychom se jen koukali, která část mozku se vám aktivuje, tak je tu ten problém, že možná se vám aktivovala i bez vašeho vědomí. A pak je otázka, jestli bychom to mohli vůbec nějak interpretovat, jakože teď máte tenhle typ obsahu. A na tuhle otázku se zaměřil výzkumník, který se jmenuje Russell Holbord, před několika lety. On už dlouhodobě vyvíjel metodu, jak nějakým objektivním způsobem reportovat svoji vlastní vědomou zkušenost. A nedávno ji zkombinoval s MRI. Tady ukážu některé jeho výsledky nebo koncept té studie a současně některé první výsledky naší studie, protože my se snažíme tuhle Helbertovu studii zreprodukovat ve spolupráci s Národním ústavem duševního zdraví v Klecanech. Russell Helbert, ten jeho první a hlavní vklad je jeho desítky let zkušeností s tím, jak vhodně zachycovat introspektivní metodou vlastní obsahy mysli. To, jestli introspekce vlastně je nebo není, nebo má nebo nemá být vědecká metoda, o tom jsou velké spory a byla doba, kdy se zdálo, že to je vhodná metoda pro zkoumání mysli a s nástupem behaviorismu se zdálo, že to je natolik neobjektivní, že snad by se vůbec nemělo mluvit o vědě, když se bavíme o introspekci. A Russell Hubbard říká, já vím, že jsou s introspekcí problémy, ale když to budete dělat rozumně a citlivě, tak většinu těch problémů dokážeme odstranit do takové míry, že z toho může být mnohem objektivnější metoda, než spousta jiných metod, které nakonec ve společenských vědách přijímáme. Třeba vyplňování dotazníku, nebo hodnocení druhou osobou klinické a podobně. Ta hlavní myšlenka spočívá v tom, že on říká, snažme se zachytit ne celou vědomou zkušenost, ale něco, čemu říká pristine inner experience, nějaká jako čistá zkušenost, a ideálně fixovaná k nějakému konkrétnímu okamžiku. Když to hodně zjednoduším, on říká, zkusme se zaměřit na dobře definovaný okamžik a dobře definované obsahy, které budou obsahovat co nejméně nějaké interpretace. V praxi to vypadá tak, že naučí lidi, nebo to dobrovolníka, v průběhu několika sezení, jak reportovat nějakým čistým způsobem tu zkušenost. Dobrovolník dostane nástroj, nakonec si to může mít i aplikace do mobilního telefonu, který se nastaví tak, aby během 3 hodin, 5x, 6x v náhodných intervalech pípnul. A dotyčný má za úkol, ve chvíli, kdy mu tato aplikace pípne, tak se zastavit, uvědomit si, co bylo těsně před hranou tónu, co bylo v jeho vědomí těsně před hranou toho tónu, a v pár poznámkami si to poznamenat. Nemusí to nějak interpretovat, něco k tomu domýšlet, jenom zareportovat, co bylo v jeho vědomí těsně před hranou toho tónu. Tyto poznámky si z těch 5-6 vzorků vědomé zkušenosti
uchová a pak je probere a detailnějc si zkusí dovybavit detaily v rozhovoru s tím experimentátorem. Jak postupně v těch rozhovorech se zpřesňuje nějakými otázkami, ta schopnost vnímání, co bylo skutečně přesně nad hranou, protože na poprvé, když byste tohle zkoušeli, tak byste měli tendenci povídat o tom všem a co vám to ještě připomnělo a co to asi tak znamená a podobně, ale tady je snaha a zdá se, že během Hilbert tvrdí, abych si to zjednodušil, že během několika takovýchto dnů a spolu s těmi rozhovory jste schopni relativně robustně nebo relativně čistě reportovat, co bylo vaší vědové zkušenosti. Jak bohaté nebo chudé to bude u každého jiné. Jak moc tam budete mít, nakonec zjistíte, že někdo má zkušenost, která je bohatší na nějaké na vnitřní mluvu. Někdo má zkušenost, která je bohatší na vnímání skrz nějaký konkrétní smysl. Někdo má mnoha smyslovou zkušenost a v podstatě nedokáže oddělit, co byl který typ počitku. A není potřeba to nějak interpretovat, jenom se dostat k tomu, co bylo těsně na hraně toho tónu. A Russell Hilbert udělal to, že nejenom, že vyvinul tuhle metodu za několik desítek let, takže ji začal věřit, ale řekl, zkusme ji skutečně otestovat. Zkusme ji ve skeneru. Čili ty dobrovolníky tady tuto metodu naučí, pak požádá, aby v průběhu měření ve skeneru dělali přesně tu samou činnost. Párkrát jim tam pípne, nechá je odreportovat, co bylo přesně v jejich zkušenosti a pak vyhodnotí ten poměrně bohatý obraz té vnitřní vědomé zkušenosti na základě nějakých jednoduchých kritérií. To, jak to vyhodnotí, to už je samozřejmě zjednodušující pro popis, protože vnitřní zkušenost je bohatá věc a u každého jiná, ale nakonec se můžeme zkusit to nějak označkovat, jestli v této vědomé zkušenosti byl přítomen prvek vnitřní řeči, jestli tam byl přítomen prvek nějaké vizuální představy, auditorní představy nebo auditorního vjemu a tak dále. Čili nějakých pět základních značek závisí na tom, které značky budete chtít, můžete pak přidělit té vědomé zkušenosti. Je to nutně zjednodušující, ale dovedete si představit, že lze, nakonec byste si o svých vědomých zkušenostech byli ochotni s určitou mírou nejistoty rozhodnout, jestli to vlastně byl ten přítomen prvek vnitřní řeči, nebo v této zkušenosti ne. A když jim dá tyto značky, tak se zeptá, co bylo v mozku aktivní víc v těch momentech, které dotyčný reportoval jako obsahující verbální prvek, a v těch momentech, které reportovali jako bez verbálního prvku. A skončí s takovýmhle obrázkem. Vysvětlím ty dva obrázky. Nahoře je výsledek konvenční úlohy, která spočívá v tom, že vám řekneme, teďka si představujte to, že říkáte něco a teď si nepředstavujte mluvu. A při takovéhle úloze se vám aktivuje překvapivě řečová síť, zejména tyhle dvě oblasti, které už jste viděli o nějaký slide dříve, jsou lateralizované více doleva, to odpovídá tohle teda v jednom konkrétním subjektu a to odpovídá, typická lateralizace řeči je doleva přesně do těchto oblastí. Abyste mi věřili, tak můžu přeskákat. Je to právě ta síť, kterou jste viděli tady, kterou používáme na to kodování. To jsou tyhle dvě oblasti, vnitřní řeč. Možná lépe to najde, když se najde nějaký anatomický obrázek s detailní funkční lokalizací, ale to jsou tyhle dvě. Jsou tam ještě nějaké další, které možná mají na svědomí to, že abych si představil, že něco říkám, tak musím vykonávat ještě další aktivitu, nějak si jako uvědomit, že mám říkat, že mi ještě nedali nějakou jinou úlohu a tak dále. Ale rozhodně jsou tu dominantní. No a pak zkusil udělat to, co jsem říkal. Které části mozku se více aktivovaly během těch spontánních okamžiků, které se zdály, že obsahují obsah vnitřní řeč, a těch, které ne. A vyšly mu tyhle dvě mapy, které on teda v té své studii, nebo těch studií je několik, ale tady vidíte, interpretoval v tom smyslu, že je tam relativně podstatný překryv, zejména v této části. A ono z těch dvou řečových center, to zadní je blíže auditorním oblastem a má za úkol porozumění řeči. Zatímco to přední, to je blíže motorickým oblastem a má za úkol přípravu a tvorbu řeči. To samotné mluvení. To první jako poslouchací část a tohle je mluvící část té řečové kůry. A
Zrovna ta mluvící, nebo ta přípravná, ta se skutečně aktivovala více v těch okamžicích, které jeho dobrovolníci reportovali, zpětně a nezávisle, aniž by věděli, co vyšlo v tom skeneru, jako byl tam nějaký vědomý řečový obsah. Tuhle studii jsme se teda rozhodli replikovat a musím říct, že zatím jsme tak na půl cesty. Tohle jsou výsledky z toho, z té konvenční úlohy, standardní a licitační, které jste teda viděli tady, tak to jenom opakuji. A takhle, jak to vyšlo nám, tohle, jak to vyšlo Hilbertovi, takhle to vyšlo nám. Taky máme nejvíc aktivace tu, máme tam teda obecně těch aktivací při stejných metodách analýzy, se nám aktivuje mnohem větší část mozku, což může být letčím, může to být tímhle konkrétním člověkem, nějakým šumem, nebo tím, že my máme v dispozici lepší skener, než měl kolega Hilbert, protože NUC je vybaven spolu teda s dalším pracovištěm, ale vlastně tím nejnovějším standardně používaným výzkumným i zdravotnickým skenerem. Novější verzi, než to, co měl k dispozici. Čili nějaká kombinace tohohle vedla k tomu, že máme podobnou, i když trošku rozsáhlejší mapu aktivací, ale pořád to centrum zdá se, že je ve správných oblastech. Co se týče té otázky toho čtení spontánních obsahů mysli, verbální versus neverbální, tak zatímco jemu vyšlo něco s dominantním prvkem tady a kdo ví, co znamená tato aktivace, tak nám vyšel takový rozsypaný čaj po celém mozku. Možná, že těchto pár blobů můžeme interpretovat, že to je přibližně v té oblasti, co by měla být zodpovědná za tvorbu řeči, ale máme tam spoustu dalších, třeba i ve vizuálním kortexu je otázka, proč by tam měli nebo neměli patřit. Zatím jsme vyzkoušeli, máme výsledky z několika dobrovolníků, které někde jsou více a někde méně povzbudivé. Čili není zřejmé, jestli to, co Russell Hilbert reportoval, že už mu to funguje s touhle metodologií, tak jestli je tak robustní, aby to u každého člověka vyšlo s tou citlivostí skéneru, jaká je. Jsou věci, které nám ale relativně vychází, a já udělám další krok stranou. Kdyby tohle fungovalo, tak by to bylo ověření, že nejenom, že aktivace nějakých částí mozku během spontánní aktivity odpovídá aktivace nějakých funkčních sítí, což už vlastně vidíme přesto, že ty sítě jsou podobné, ale že to skutečně odpovídá věnovým obsahům, dokonce takovým, které dotyčný člověk je schopen popsat. My je zachytíme, rozstřídíme a zpětně zjistíme, co se aktivovalo v mozku. Takže by to byla nějaká rehabilitace, introspekce jako vědecké metody. To by nakonec mohlo fungovat, že já vím, že se mi aktivoval, že se mi aktivovala tato část mozku. Aby jsme zpětně použít, protože dotyčný by mohl říct, v tomhle okamžiku jsem měl aktivovanou tuhle tu část a já to vím, protože já vím, že jsem měl verbální obsah a schválně si to ověřte. Na druhou stranu by to byla taková křížová validace, že to, co vidíme v tom fMRI, teda skutečně měří i ty spontánní stavy mozku, a ne teda ty vědomé stavy. A nejenom něco, co bublá pod povrchem, což by se dalo říct, pokud bychom vzali v úvahu to, že stejnou fluktuaci mají i lidé, kteří spí. Či, abych potom předběžném, zatím, když neřeknu negativním, tak takovém neurčitém výsledku té replikace řekl něco pozitivnějšího, tak ukážu tenhle slide, kde vidíte takovou jako skoro šachovnici. Nechci vám tu vnucovat, že to je šachovnice, ale vysvětlím, co před sebou vidíte. Tohle je 8 vybraných sítí, nějakých klíčových sítí z toho zoa, které jsem vám ukázal dříve. A my jsme se tady zkusili zeptat, v každém okamžiku, a tady to bylo měření asi skoro na půl hodiny, jaká je aktivace těchto 8 vybraných sítí, či můžeme nakreslit takový profil. Ono může rovnou říct, že obsahuje třeba vizuální síť, nějaké pozornostní sítě, tu default mode network a tak dále. Čili ten profil by měl říct, které části mozku se vám aktivovaly v daný okamžik. A během těch 30 minut, já si můžu plotat těch 30 minut proti 30 a ptát se, které dva časové okamžiky mají podobnou aktivaci, podobný profil. To je kresleno tou nejsvětlejší barvou, čili časové okamžiky s podobným profilem. Třeba tento okamžik s tímto mají velmi podobný profil, ale tento s tímto mají nepodobný, dokonce spíš antikorelovaný, jakoby opačný profil aktivací.
No, proč bych něco takového dělal, abych viděl, jestli jsou nějaké typické stavy, které se opakují. A zdá se, že to je. Tady je 6 úloh, které nejsou moc vidět, ale můžu říct, tohle nějaká paměťová úloha, která funguje tak, že vždycky 20 vteřin řešíte nějakých, pár desítek vteřin řešíte paměťový úkol těžký a pak úplně jednoduchý. A to se překrývá. A tady například vizuální úloha, že vám 15 vteřin něco těžkého na zpracování ukazuje, ono těžkého pro vizuální kortex, blikám vám před očima nějakou barevnou šachovnicí nebo černobílou. Zatímco 20 vteřin vidíte jenom černou obrazovku. A to, co vidíme, že skutečně některé ty bloky se celé podobají jednak uvnitř bloku a jednak i celým jiným blokům, třeba tady. Ten čtvrtý blok se podobal druhému z hlediska toho profilu. Vím, že tohle může být těžké pro porozumění. Což znamená, že my jsme během toho čtvrtého bloku dokázali ten mozek dostat do velmi podobného stavu, jako byl během toho druhého bloku. V tomhle případě to ale není překvapivé, protože ty bloky byly těžká paměťová úloha, něco jednoduchého. Těžká paměťová úloha, něco jednoduchého. Čili ty bloky, co se podobají, jsou skutečně ty bloky, co mají podobnou úlohu. Podobně během té vizuální úlohy, ty bloky, co se podobají, jsou ty bloky, kdy vás tedy stimulujeme. Tohleto porovnávání profilů a určování, ve kterém se stavu nám zdá se, funguje během nějakých aktivací, nebo během předepsaných aktivací. Tady toho člověka nějakým způsobem stimuluje, dáváme mu konkrétní úlohy. Otázka je, jestli tohle bychom tak pak mohli používat. Kdyby zafungoval tohle a ověřili jsme si, že spontánní aktivace odpovídají vědomým obsahům, tak bychom si mohli jenom označkovat tenhle slovník těch vědomých obsahů na pár, ony ty vzorky té vědomé zkušenosti, to dá práci, něco vám pípne, vy si musíte napsat, co to bylo, pak to musíme vyhodnotit, jestli se tomu dají dát nějaký labely, ale pokud bychom to na pár vzorcích takhle udělali, tak pak už bychom mohli použít takovouhle metodu a zbytek vaší vědomé aktivity, tentokrát už bez toho, abyste museli cokoliv reportovat, už rozstřídit do těch správných škatulek. Jestli to bude fungovat, musíme si počkat, se podat, protože tohle je výzkum, který probíhá, jak ta replikace, tak ta otázka, jestli to dokážeme posunout trochu dál. A ty značky, které lidi spontánně dají na základě té introspektivní zkušenosti, pak vlastně přetáhnout, použít je na označkování i těch částí, kde už tu značku sami o sobě nedali. S tím vám poděkuji za pozornost. Pokud byste měli nějaké dotazy, dejte se rovnou, anebo máte možnost mi napsat.